Vítejte v Mbistru, já jsem David. Dneska si z jackfruitu připravíme wrap. Na dvě porce budeme potřebovat jednu plechovku jackfruitu, sýr feta, dvě tortily, listový salát, tři rajčata, půl červené cibule, tzatziki dressing, sůl, pepř a olej. Uděláme si wrap, zase namočíme tortilu. Stačí pomazat trochu vody a opéct na grilu s obou stran nebo na pánvi, jenom na pár vteřin. Ideálně, až se tam začnou objevovat bublinky na povrchu. Hezky zvláštní, bude měkká a bude si s ní líp pracovat. Tak dáme dressing. Ideálně takhle na jednu stranu, ať nám to nevytýká potom. Dáme salát nahoru dolů. Jackfruit. My to tam nadělíme. Ať je tam toho hodně, ať je to cítit. Na jackfruit přijde sýr, aby se tam rozpustil. Já dám fetu. Zase trochu rajčat, ale může tam mít cokoliv. A červená cibule. Tomu dodá grády, ale nesmíte jí tam dát moc, jo, ať je to příjemný. Tak, já myslím, takhle úplně stačí. Teď je důležitý to balení. Musíte zahnout konec. Takhle. A přetáhnout ho, uzavřít, jo. Nebojte se použít sílu a pořád pracovat tady i se všema prstama, s maličkama, dávat to takhle do sebe, pod sebe a ten konec tam zahnout. Tak. Trošku to utáhněte, přitlačte, nebojte se toho. No. Tortilu máme zabalenou. Když tak ten zbytek, co vám vypadá, tam přitlačte. Dovnitř. A já dělám to, že to zatáhnu ještě na grilu nebo na pánvi. Jo? Nejdřív ze spodu. Docílíte tím toho, že když to budete jíst, tak vám to nebude téct. A ideálně zatáhnout i ten spoj, aby se to nerozdělávalo. Opeču ze všech stran, aby to bylo křupavý. Chce to fakt jenom chvilku, už to máte pořádně rozhavené. Tak, tortila je opečená, zabalíme. A nezbytný bude zase ubrousek. Dobrou chuť.